Toto video vám přináší AppGallery. Mezi 6. a 25. zářím probíhá na AppGallery Back to School event, jenž se skládá ze tří částí. Část první. 10% cashback akce v podobě Huawei Points na všechny nákupy v kurzu 1 Huawei Point rovná se 1 koruna nebo 1 euro, záleží na vaší lokální měně. Část druhá. Denní laky Sbírej knížky, které ti dovolí zatočit osudím, které obsahuje slevové kupony na nákupy v App Gallery, nebo i ceny v podobě hardwareu. Zatočit můžeš třikrát denně. Část třetí. Vyměň nazbírané knížky za high-end Huawei elektroniku s až 43% slevou oproti původní maloobchodní ceně. Jak sbírat knížky? Stačí stáhnout hru nebo aplikaci, kterou chcete a udělat in-game transakci. V popisu videa naleznete odkaz na event, stejně tak jako na odkaz na support Discord, kde se můžete doptat na vše nejasné. Moc krát děkuji AppGlady za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. A já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme na úplně nový československý těžký tank 7. týru, který jde vyjezdit úplně zadarmo z eventu, což je fajn, uh, že máme takhle československý tank uh, volně vyjezditelný z eventu a podíváme se na stroj Škoda T45 včera nám přišel do hry Tady ten event, je to takový jeden z těch hodně jednoduchých eventů, kde v podstatě jde jenom o to vyhrávat bitvy. Za 45 vyhraných bitev byste, nebo řeknu to jinak, řeknu to jinak. Vy za každou, za každý vítězství získáte, já nevím jak se to jmenuje, tady prostě coiny, tokeny. Za ty tokeny si můžete postupně odemykat tady ty fáze. Každý den dostanete v, v 14.00 tady ty bonusy, to je prostě tady to modrý, který vám vlastně zvyšují příjem těch, uh, těch tokenů. Jinými slovy, tady ten event uh, by měl jít vyjezdit za nějakých CCA 40 až 50 vinů, Není to vůbec nic těžkého, stačí v podstatě k tomu uh, na dvě odpoledne sednout nebo na, na tři odpoledne uh, vzít nějakého čitaře uh, a. Prostě vyjezdit pár minut. Vůbec nic těžkého. Uh, což je docela překvapivý na to, jak zajímavý tady ten stroj je. Uh, je to ta první sedmičková uh, československá hvina. První už je uh, samozřejmě osmička škoda T56. Uh, no a podíváme se tady, co je vlastně tady ta škodovka zač. Uh, stránka Blizzhangar, všichni už známe víme uh, z videjka, Otevřeme si ji tady a uh, projedeme si za chviličku ten armor. Mm, já nejdřív v garáži čeknu uh, staty, rozkliknu si tady ten tank, info, tohle a uh, koukneme na to. Uh, na armor se podíváme za chviličku v, uh, na blitz hangáru. Tenhle ten stroj disponuje docela zajímavým dělem. Máte uh, dělo s 210 alfou, což není na sedmičkou heavenu vůbec moc, a když je pravda, že uh, na sedmičkách jsou heaveny, které mají malou alfu kolem 200, Tiger, Tiger P, Například. Ale máte 210 alfu, to není vůbec hodně, ale máte velmi nízký reload. Plně vybavený ten stroj nabíjí něco kolem 5 sekund, to znamená máte CCA 2500 DPM, což je hodně slušný. Máte i pěknou pen, má to, máte 175 na ap, to je takový not great, not terrible, ale máte pěkný 243 hity. Uh, Což je hodně pěkná uh, hodnota. Tady ta penetrace by vám měla stačit i na drtivou většinu osmiček. Máte 7 stupňů deprese, docela slušnou přesnost, ale co je, co mě hrozně překvapilo, co mi doslova vyslovně vyrazilo dech, tak je ten aim time. Máte uh, dělo s malým kalibrem, ale na uh, ace nevybavený aim time je 6,5 sekundy. To znamená, dostanete to někam na nějakých 5,5 cca třeba s vybavením plus minus. No prostě... Uh, ten kruh se doměřuje hrozně dlouho. Um, což je trošku blbý, protože uh, vy máte velký DPM, -ko, to znamená, vy sotva budete stíhat doměřovat a nabíjet. Když se podíváte na ty čísla v momentě, kdy je jim tam vyšší než reload, tak to není vůbec dobrý. Uh, tím pádem, vy, pokud nebudete schopni úplně doměřit, tak budete svoje rány třeba častokrát misovat nebo nebudou prostě proměňovat. Tím se bude trošku jako, snižovat to DPM. -ko. Um, ale jak to dělá, jako není, není vůbec špatný. Co se pohyblivosti týče, stroj má maximálku 37 dopředu, 13 dozadu. Asi OK pohyblivost, není to žádný ultra rychlík, není to ani žádná T95, ka um, asi v pohodě. Ta 13 souvačka je takový, že trošku, je to málo, je to málo. Um, rychlost dozadu je hodně podceňovaná, uh, hodně lidí si neuvědomuje, že... Uh, Mít, že být schopný rychle odsouvat z nějaký pozice, kam si třeba hloupě najedete, je hrozně důležitý. A to samozřejmě, čím menší máte couvačku, tím hůř odjíždíte právě, nebo tím hůř odsouváváte právě z těle těch pozic. Podíváme se na ten armor, otevřeme si tady na Blitz model. Podíváme se, vrchní plát, nominálně 127, efektivně 223, to znamená, škodovka sama sebe neprobije APčkem, vana samozřejmě slabá, Uh, tam nějakých 120 mm efektivně. Uh, jenom na tom upper plate je weak spot. Tady, když se podívám sem, tak tady je nějaký průzor. Tady toto. Nebo nějaký, poklop spíš možná. Bo to se asi odklopí, nějaký periskop se tam je prostrčí, A don't know, každopádně je to weak spot. je tady cca 20 mm míň, než na celém zbytku toho předku. Takže uh, pokud potkáte tu škodovku čelně, myslete na to, že tady je slabší místo a pokud ji nebudete schopni prostřelit do věže, tak tadyhle to je možnost. Ta věž je velmi zajímavá, máte 166 mm eh, nominálně, ale přijímte si, že ta věž je takhle jakoby, do zobáčku. To znamená, je tady úhel i na té vrchní části, i na té spodní části. Na té vrchní části je efektivně kolem 220, na té spodní plus minus taky a plus minus pár, pár milimetrů, maximálně pár desítek milimetrů. Jo, ale ta tureta není vůbec špatná. Pokud se postavíte do holdownu, potkáte nějakou šestku, tak šestky budou mít hodně velký problém vás probít. Samozřejmě je tady kopulka, která ovšem je udělaná takhle, to znamená, že tak 95% plochy té kopulky je pod velkým úhlem. Takže když se na tu kopulku podíváme, tak v podstatě jenom tady ta spodní část kopulky je opravdu víc, tam je nějakých 100 mm, ale tady nahoře už je 160. A jelikož ten stroj má 7 stupňů deprese, tak vy když ten stroj uklidíte jako fakt do toho holddownu. tak kopulka v podstatě zmizí. Pokud je vidět, tak je tam přes 200 mm. Tady na tom vrchní, to je na té vrchní části turity je 250. A tohle je ten scénář, kde vy s tou škodovkou chcete být. Vy když se uklidíte do halldownu, tak budete zatraceně těžce probitelný a pro tanky nižšího stejného týru. A i některé osmičky jako budou mít problém. A je to zajímavý stroj, je to opravdu zajímavý stroj a, a v následujících dnech na streamech já ho budu a, jezdit. Já ten stroj zatím nemám, a, to ten event dodělat za goldy. O, úplně od začátku to stojí 9000 goldů, já už se nějaký vy nemám, tady je 7300 goldů, ale dokupovat to nebudu. A, ten tank si vyjezdíme na streamu, aspoň je to nějaký content na streamu. A, a v momentě, kdy tady ten stroj claimnu, tak bych na něm možná zkusil udělat a, diamantovou kamufláž za rankedy, protože za první ten stroj v PBR, vypadá pěkně, a, nebo aspoň se ten model líbí. A, a ten stroj vypadá opravdu zajímavě. A, na to, že už do... No, je pravda, že teďka poslední dobu zase hraju osmičky, protože G-SOR mi zase otevřel dveře uh, do toho skvělého světa osmiček. Uh, přece osmičky jsou fine tier, ale hodně dlouhou dobu jsem hrál jen desítky. Ale tady ten stroj je po dlouhý době jedna z mála sedmiček, která mě opravdu zajímá a upřímně se na ní těším. Uh, já jsem se docela těšil i třeba na Helketa, který uh, je teďka v shopu, dělal jsem na něj už několik videí. Použil Super Hellcat je pro mě velký zklamání, protože ten stroj je dobrý v podstatě jenom v šestkách, uh, nemáte moc dobrý dělo, nemáte moc dobrou penetraci, uh, celkově ten Super Hellcat je nic moc, ale tady ten stroj vypadá jako velmi, velmi, velmi dobrá sedmička. Uh, takže v následujících dnech, pravděpodobně třeba začátkem příštího týdne, to už bych ten stroj tak nějak mohl mít, tak můžete čekat nějaký uh, gameplayový stream právě s tady tou Škodovkou a taky nějaký video, nějaký komentovaný replay, jestli se povede nějaká pěkná bitva. Uh, takže tak. Kdybyste měli nějaké otázky ohledně eventu, uh, drobně dropněte je dolů do, do komentářů, já se na ně pokusím zodpovědět, jestli to nebudou duplicitní otázky na něco, co jsem třeba říkal v tom videu, nebo na co jsem odpovídal už někdy v minulosti a přeji vám hodně štěstí v plnění tady toho eventu. Tak jo, uh, to je všechno z tady toho videjka, Já vám moc děkuji, že jste koukali. A uh, nezapomeňte hodit palec nahoru, nezapomeňte odbírat kanál se zvonečkem a těšte se na příští týden, kdy vyjdou taky nějaký gameplayový videjka s tou škodovkou. Díky moc, že jste koukali, čekněte popis pro všechny potřebné odkazy, taky dáme odkaz na ten uh, App Gallery event, na nějž byla uh, reklama na začátku videa. A to je opravdu všechno. Díky moc, mějte se a zatím ahoj.